Pokusím se vám přiblížit tu tématiku karbonatitu, tak jak jsem sliboval při dopoledních cyklech, ne z čistě vědeckého úhlu pohledu, ale jako člověk, který ty karbonatity vnímá posledních 23 let jako budoucnost rozvoje světa, a to nejenom ve smyslu green tech a high tech, ke kterému se Evropa hrdě hlásí posledních 10 let, a jako ty komodita, které jsou vázány na velmi exotické horniny, které jsou sice po celém světě, je jich stále více, ale těží se stále a je v Číně, v Rusku, v Indii a v malém míře v Malajzii. Pojďme se tedy rovnou podívat na to, kde bychom se s nimi mohli potkat a co to představuje. Já jsem začínal, tak jak jsem naznačil, v roce 2000 v Mongolsku. Přistoupila k tomu Čína, Ruská federace, dostal jsem se do Vietnamu, do Barmy, do Kambodži, řekněme v rámci Asie. Tak jsem začínal. Postupně k tomu přibývaly další země, zejména Brazílie, Spojené státy americké, Kanada. K tomu přistoupilo Grónsko a v závěru samozřejmě Madagaskar, Afrika, kde já vidím určitý směry a budoucnost. Ale letos jsem se znovu vrátil do Grónska a o tom částečně bude i tahle přednáška, která vás má opravdu k tomu dovést. A budeme mluvit o speciálně o ložiscích, která mají vysoký objem ve smyslu kubatury, což je základ k tomu, aby vůbec byli schopné být ekonomické a něco vyprodukovat, ale také ve smyslu kvantity těch prvků vzácných zemí. Protože pokud máme ložisko, kde jsou 2% prvků vzácných zemí, kterých je 15, tak získáme jenom 0,3% těch vzácnějších, které potřebujeme. A to je prostě naprosto nedostatečné, aby to bylo ekonomické. Pojďme dál podívat se na to, kde je máme. Pro ty z vás, kteří tady nebyli dopoledne, rychlá informace. Máme dva typy karbonatitů. Jeden typ se vyskytuje podél riftu, jako je třeba zde východoafrický rift, nebo Bajkalský planetární šelf. A takhle bychom mohli pokračovat. Ono těch riftů je u nás obrovské množství. Ale na riftech jsou karbonatity sice v majoritě a největší, ale nemají ty prvky vzácných zemí, které potřebujeme pro to ekonomické využití. Ty se nachází v oblasti orogen. A já si vezmu tady jako hlavní směr to, co se nachází v jihovýchodní centrální Číně. A to jsou skutečně ty výjimečné karbonatity, které obsahují vzácné zeminy ve velkém množství. A jsou to ty jediné, které dneska jsou extrémně ekonomické, na kterých zbohatla Čína a které používají jako ekonomický, řekněme i politický nápad. Jak by to přestalo fungovat, budu mluvit chvilku bez. Pomůžeme si druhým, když tak mávnu, pokud by bylo potřeba. Perfektní, děkuji. Díky moc, slyšíme se mnohem lépe. Dobrá, pojďme dál. Nakoukneme ještě na rychlou mapu té distribuce karbonatitu, které mají větší ekonomický potenciál, potažmo. A teď vám ukážu v rychlosti, kde se nachází. Už jsme zmiňovali jihovýchodní Asii a konkrétně Čínu, Mongolsko, Sibiř, pak se nachází v centru Afriky, další zde je druhé největší ložisko na světě, využitelné v historii Mountain Pass. A určitá část těch výjimečných karbonatitů se nachází i na jihozápadě Grónska a v Brazílii. Postoupíme dál a ukážu vám, jak jsme začínali. Byly to extrémně primitivní podmínky. Je mezi námi několik lidí, co se toho zúčastnili, dokonce i Ondřej Dostal, co to tady dopoledne uváděl, tento se mnou, ty si začínal, stejně jako Ondřej Jaroš, který sedí vzadu. Bylo nám 20 let, rok jsme to organizovali, když jsme poprvé vyrazili do Mongolska a nikdo z nás, i když jsme měli každý svůj jeden projekt, si nepředstavoval, jak to skončí. A vůbec, jakým způsobem bude probíhat ten první, druhý a následující roky. Každopádně do Mongolska jsme se vypravili transsibiřskou magistrálu, přijeli jsme do Ulaanbaatar a pak jsme projeli opravdu celé Mongolsko. Pomáhali jsme si, bylo nás 9 a pomáhali jsme si navzájem. Témata jsme si prohodili několikrát. A já jsem skutečně viděl obrovskou budoucnost právě v karbonatitech a v prvcích vzácných zemí. Pro ty z vás, co jsou vědci, tak řeknu, že to je jedno z nejperspektivnějších témat stále ještě, ti, co jsou z vás věci geologové, nejenom z pohledu možných objevů a citačních ohlasů a tak dále, ale opravdu toho, o co je zájem. A to zájem nejenom ve vědecké sféře, ale i v té praktické.
není rok, kdybych nebyl kontaktován, anebo já nekontaktoval desítky investorů. Jak jsem naznačil už dopolední cyklu, už v roce 2012, to bylo dva roky po velké vzácnozeminové krizi, kdy opravdu Čína řekla a stop a začala to využívat pro svůj obrovský nátlak na zbytek světa, tak šlo do projektu na průzku, tak jako my, když jsme začínali opravdu s rozpočtem 15 000 dolarů, tak v roce 2012 na to šlo 200 milionů dolarů, téměř 200 milionů dolarů. A od té doby se to jenom násobilo. Těch projektů bylo obrovské množství. Dneska jich přibývá 6 a dneska se stále ještě žádný z nich netěží. Tak jak jsme se o tom bavili i v dopoledních cyklech. Často jsou karbonatity v místech, která připomínají ze všeho nejvíc poušť a jsou velmi, řekněme, odlehlá a hledali bychom v některých z nich i kousek divočiny, ať už je to Brazílie nebo tropická Afrika. Ten zbytek se nachází opravdu v čistých pouštích, jako bylo právě v Mongolsku. Ty podmínky byly extrémní, měli jsme často jenom trošku papír na celou skupinu jedním GPS. Od té doby jsme se ale hodně posunuli a to vidíte na téhle fotce. Tohle už je rok 2015. A ta předchozí fotka byla z roku 2010, tohle o 5 let později. V roce 2010 jsem tam byl naposledy s malým týmem, 5 let jsem se tam nedostal, ale od roku 2015 do roku 2017 se toho zúčastnili evropské projekty typu Horizon 2020, kdy vidíte, že vlastně je tam hromada aut a tehdy se nás účastnilo 25 kolegů ze zahraničí, kteří tam strávili svůj čas, část léta. Odvrtalo se obrovské množství vrtných jader, to ostatně uvidíte i na jiných projektech, ale podotknu, většinu těch ložisek dneska okupuje Čína. A to je další zásadní problém té tématiky, že i když uděláte obrovský díl práce, odvedete opravdu tu nejlepší práci, tak Čína je stále o krok napřed, před celou západní Evropou, před celým západním světem. A kdykoliv je na světě zalicencováno nějaké velké ložisko vzácných zemin, s potenciálem, že bude těženo a že by mohlo dát Evropě, řekněme, tu pojistku nebo pak nějakou výhodu, tak Čína koupí 51% akcí a v ten moment je všecko jinak. Dobrá, ještě nakoukněme, jak pracují Češi na výzkumu karbonatitu ve světě. Spousta nových metod, nových technologií. Tohle je konkrétně český georadar, takzvaný Deep Penetrator Radar, a ten uvidíte ještě něco později. Něco takového kdysi bylo využito i na Bajanobu, což je největší ložisko vzácných zemin vůbec na světě. A Číňani byli jedni z prvních, kdo ho aplikovali opravdu na průzkum vzácných zemin. Čína má jednu gigantickou výhodu, trošku přeskočím a odskočím si. Čína vždycky bude mít navrh před západní Evropou a západním světem, protože tam se těží vzácné zeminy, ne jako hlavní surovina, ale jako byproduct na těžbě obřího ložiska nejkvalitnější rudy pro jejich výrobu oceli u města Bátu ve vnitřním Mongolsku. To ložisko i dnes produkuje 70% lehkých prvků vzácných zemí. Těžších prvků vzácných zemí méně, protože je to karbonatitové ložisko, ale už jenom to, že i je to takhle gigantické ložisko, tam ty doly jsou opravdu tři, je západní, centrální a východní ložisková oblast. Ty díry dneska jsou hluboký přes 1 km a je tam perspektiva těžby na dalších 40 let. Takže víme, že v případě tady takhle gigantické ložiskové záležitosti je extrémně složitý konkurovat. Ale tak to prostě chodí a tak to je. Mě popravdě nejde posunout, přestal fungovat, už se to posunulo, pardon, vrátíme se. Tady jenom ať to vidíte, tohle je na pro vaši představu to, co kontroluje Čína úplně 100%, ten zbytek kontroluje minimálně z 51%. To znamená, kontroluje kompletně Mongolsko a kompletně Rusko. Ale podobně kontroluje i Grónsko. Kdykoliv v Grónsku se objevilo nové ložisko, tak ho prostě Čína okamžitě dostala pod, řekněme, svou správu přes těch 51% akcí, které skoupili. A podobně získala se nějakou stěženými právy a spoustou upravářských technologií i ložisko Mountain Pass, o kterém bude hovořit se následně. Takhle vypadá ruda na Mountain Passu.
Ono je to o tom, co jsem říkal. Ta ruda, aby byla ekonomická, tak musí být co? Prostě bohatá. Nejde těžit výhodně něco, kde budeme mít 2-3 modální procenta toho jiného minerálu. Tady vidíte ten plastnezit. Jo, tady máte měřítko 100 mikrometrů. On představuje v tomhle vzorku přibližně 50 modálních procent. To znamená polovinu. A jsou i bohatší rudy. Jsou i rudy, kde je 70% plastnezitu modálně. A to je ta budoucnost. To je to, na co se musí soustředit Evropa, pokud chce uspět. Takhle vypadá velkolom na Mountain Passu, jak jsem dopoledne říkal. Do roku 1980, v podstatě drtivou většinu 20. století, se té době se říkalo Mountain Pass éra vzácných zemí. V podstatě byla to Amerika, kdo diktoval ceny, kdo určoval směr vývoje veškerých nových technologií na bázi vzácných zemí, ale protože přišla Čína, podsekla ty ceny, řekněme, na desetinu, tak oni i z důvodu environmentálních a částečně vyčerpanosti toho ložiska ho uzavírali. Došlo to tak daleko, že zavřeli úplně, Čína to za opravdu kopějky, nebo halíře, můžeme říct, v České republice koupila, a to byl do značné míry konec Mountain Passu. Oni ho zkusili ještě jednou roztěžit, dokonce vyvlastnili nějaká ta procenta čínské firmy, která to tam měla, to se moc nehovoří u nás, ale zjistili, že nejenom, že mají obří environmentální problémy opět kvůli toriu, které představuje vysokou radioaktivitu v oblasti, ale hlavně neuměli to ekonomicky uchopit a ty prvky vzácných zemí dostat z koncentrátu až na úzovkách ten trh. A tak to skončilo tak, že se 3 roky těžilo, 3 roky upravovalo v místě flotací, bylo to strašně ekonomicky náročné. A nakonec se veškerý materiál poslal do Číny na úpravu, kde Čína prostě prvky vzácných zemí ekonomickou cestou vyseparovala, zpracovala, přidaná hodnota byla přidána tam a do Ameriky šli už jenom výsledný hotový výrobky. Po 3 letech se to znovu zavřelo a nic se netěží. Takhle vypadá ten závod v Nevadě, je to v poušti, v podstatě nikomu by nic nemuselo vadit. I tak je obrovský, řekněme, problém právě toho environmentálního charakteru a lidi na to tlačí. Ale pojďme zpátky k tomu, co já jsem naznačil, Češi. Říká se vždycky, že Češi mají ty zlaté ručičky a dovedou všechno vymyslet. Existuje tady firma, já nebudu dělat reklamu, která ho vymyslela nejsilnější vlastně georadar na planetě. Nejenže dosáhnout do 800 metrů hloubky, ale když použijete kvalitní antény, které nemají 1 metr, ale 12 metrů, tak si můžete zobrazovat pod povrchem do hloubky 50 metrů různé anomálie velikosti pevláda. A to prostě nedovede nikdo na světě. My jsme byli ti, kdo tenhle systém testoval jako první. Testovali jsme ho od roku 2014, od roku 2015 právě v Mongolsku. A ty výsledky jsou překvapivě kvalitní. Nebudu vás úplně jako ničit, ale co je důležité, je tahle osa. To je hloubka, tam jsme dosáhli. A v podstatě všechno to červené, to jsou zvitalinové zóny namocené vzácnými zeminami, to je konkrétně fosfáty vzácných zemí, které obsahovaly právě 17% prvků nebo sumy prvků vzácných zemí jako takových. Jedná se o průzkum v Mongolsku na místech, která se nazývají Mužgaj Chuduk, co znamená výběr vody nebo pramediště, pouští dost vzácná věc. A v podstatě každý to červené místo vám zobrazuje nejbohatší oblast se vzácnýma zeminama. Čím jdete blíž tady k těm modrým a světlejším odstínům, tím jsme v nižších obsazích právě prvků vzácných zemin. Ono, to je vyhodnoceno samozřejmě nejen na základě tady tohoto průzkumu georadarem, ale následných vrtů, kdy se opravdu zpracovávaly, řekněme, kvalifikované vzorky, tak aby jsme byli schopni následně kvantifikovat to, co jsme skutečně uviděli. To je nepřímá metoda, samozřejmě ten radar, ale je vynikající, neuvěřitelně přesná. A jak říkám, od Čechů to následně začne kupovat všichni. Tady je pár takových obrázků, jenom abyste měli představu, jak je to hezký, barevný. Půjdeme dál, protože máme před sebou mnohem víc zajímavých věcí. Já si jenom takhle proskáču. To, co je důležité říct, tak na území vlastně toho velbloudího kopce bylo identifikováno ložisko, které má až 100 megatun
vlastně suroviny těch prvků vzácných zemin, nejsou to vzácné zeminy jako takové. S tím je spousta spojených problémů, že hodně lidí, zejména když to jde někde do novin, tak samozřejmě to navýší a hovoří o megatunách, ale ona je to ta ruda. Ty prvky vzácných zemin, jak jsem řekl, se dělí na 15 a uvidíte je v následné přednášce, která se tomu bude víc věnovat i z pohledu právě té ekonomie. Tady je ten muž Gajchuduk, o kterém jsem mluvil, tady je vlastní Apatai Hill, což je součást toho vrchu velbloudního kopce. Tak, tady máte březek. To už jsou jenom následné interpretace. Z mnoha vrtů, z mnoha vrtání, říkám, strávil jsem tam plus minus 10krát celé leto, takže je to docela hodný čas. Něco podobného, nebo respektive něco mezi Pajan Oben a právě Mužka Jekuru jsme identifikovali osobně i na světoznámém ložisku Tomto, které se ukazuje, že vzniklo kombinací mnoha procesů, nejenom těch magmatických, o kterých jsme mluvili dopoledne, ale právě pozdějších a konkrétně lateritického zvětrávání. Jedná se o to, že tohle ložisko představuje budoucnost, ale pravděpodobně jen pro Ruskou federaci. Jo. Tudíž nás jako Evropy se netýká. Než začal konflikt na Ukrajině, tak jsem si myslel, že tohle je budoucnost Evropy. Ale dneska prostě se o tom hovořit nedá. Opět to naznačuje všem, jak je vlastně tématika těch vzácných zemin a jejich možnost využití citlivá. Oni opravdu říkají, že je to, doslova šlo řekl do češtiny, extrémně citlivý ten. To říkal Číňani. V podstatě to přebírá celý svět. A všechny velmoci chtějí kontrolovat aspoň jedno z těch velkých ložisek, protože bez těchto surovin si zítra nezavoláme. Jsou součástí smartphonu, součástí laptopu, součástí hybridních aut, součástí magnetů, které drží rotory větrných elektráren, ale najdete je úplně všude. I vaše brýle, kdo nosíte brýle jako já, ty brýle leštěný, ceroxe, což je jenom oxid CN, tak jsou leštěný i laky, aut, a takhle bych mohl pokračovat. Je to úplně všude, konče u hnojiv, kterými snažíme se dotovat půdu, aby měla lepší výnosy. Zde jenom rychlej pohled na to, jak vznikal Tomto. Nejdřív jsme měli jenom 2% vzácných zemin a postupně se nám opravdu nabohacují víc a víc. Jako je to na dlouhé hodiny povídání o tom, které to ložisko je velký, přibližně jako území celé Prahy. Jenom si představíte tu hlavní ložiskovou akumulaci. A říkám, já tam strávil několikrát léto, podobně jako v Mongolsku, ale nejsem schopný to předat během několika minut, vteřin, tu informaci. Zde vidíte vlastně hlavní profily křivek, normalizovaných křivek prvků vzácných zemin, které jsou normalizovány chondritem. A zde vidíte druhou velkou výhodu Číny, o které později už nebudu mluvit, ale zde ještě má smysl naznačit. Čína nejenže kontroluje kompletně trh s lehkými prvky vzácných zemin, ale kontroluje i trh s těžkými prvky vzácných zemin, které jsou stokrát dražší, stokrát vzácnější a dneska je netěží nikdo jiný kromě Číny. A to je pro mě to kritické. Oni jsou vázáni navíc na takzvané vzácné prvkové zvětraly, na takzvané REE jíly. A je nejjednodušší je ty jíly vlastně těžit. Nemusíte dělat vůbec nic oproti těm velkolomům, které už jsem ukázal na pár slidech. Zde navrtájí Číňani několik děr, ty propojí navzájem, pustí do toho slabý louk a v podstatě louží ty prvky vzácných zemin, podobně jako u nás se uloužila uranová ruda pod ještětí. A jde to rovnou na jutovníče a získávají neuvěřitelně snadno tady tuhle super vzácnou surovinu bez toho, aniž by museli investovat do drcení nebo vytěžení, drcení, mletí a rozpouštění. Stačí tam opravdu pustit to nejjednodušší činidlo. Dobrá, teď vám ukážu budoucnost. Aspoň tak, jak si myslím, že bude budoucnost Evropy vypadat. Pokud budeme chtět být skutečně samostatní a skutečně Green Deal bude mít platit a půjdeme tím směrem, tak budeme muset najít ta ložiska vzácných zemí. A kde je najdeme? V Evropě nikoliv. U nás je všechno vytěžené, všechno dokonale proměřené, prověřené do hloubek, řekl bych třeba i kilometru. A ta velká ložiska se u nás nepodařilo najít. Kdo na to spotřeboval obrovské množství financí. Všichni si byli jistí, že je najdeme. I já jsem byl jeden z nich a najít jsem si věřil, že v Evropě najdeme.
nenašli jsme. Ale jsou relativně blízko, ve smyslu ani ne tak vzdáleností, ale pod Dánsko spadá Grónsko. A Grónsko je v podstatě nejenom největší ostrov na světě, ale představuje i největší surovinovou konzervu na světě po Africe. To si troufám tvrdit. Takže tohle je moje vize a na základě zkušeností, řekněme od roku 2016, kdy jsem poprvé strávil léto v Grónsku, a na základě letošní zkušenosti z léta, všechny ty fotky jsou z léta, pořídil je zde přítomný Ondřej Jaroš, tady jeden z našich kolegů vlády Rakli, si troufám tvrdit, že nejenom, že je tam ložisko s vysokou radioaktivitou, ale i ložisko, ve kterém se nachází podle mě ekvivalent Mountain Passu, akorát, že v rozměrech Bayan-Oba. Mountain Pass, to si můžete představit, to ložisko velké jenom 200x200 metrů. Bayan-Obo, to už je 15x6 km. A zhruba takhle velká je i ložiskovaná oblast právě ložiska Safarto, proto je tam to SR. To, co vidíte tady, takhle vypadá ta ruda vzácných zemin. To, co svítí, tak jsou vlastně miliradi. My jsme si mysleli, že tam nenaměříme nic víc než třeba 1000 mikroradů, tak později se ukázalo, že se pleteme. A tady je přímá korelace. Na mnoha, řekněme, na 99% míst v té rudě mezi radioaktivitou a obsahem prvků vzácných zemin. Byli jsme hodně ozáření za to léto, ale za to jsme také zjistili, že máme rudy podle všeho, co jsme měli zatím k dispozici, které obsahují až 40% prvků vzácných zemin. Sun. Což prostě představuje tahle ruda. To je jeden velký krystal burbankitu, tak jak jsem o nich mluvil dopoledne. Burbankit, pro ty, co tu nebyli, je karbonát sodíku, stroncia, bária a vzácných zemí. Ale tenhle burbankit, to už jsou jenom pseudomorfózy. On nevydržel, nebyl stabilní a přeměnil se na naši minerály, mezi nimiž dominuje pastezy. A to je ta jediná karbonátová kvalitní ruda prvků vzácných zemí, která se těžila právě i na Mountain Passu a těží se jako dominantní ruda i na vlastně pár obok, ale tam to přibývá ještě monazit, který je ale složitější na úpravu, složitější na loužení a navíc obsahuje vyšší procenta uranu, takže i nebezpečnější potenciálně. Dobrá, tohle je tak v rychlosti naznačeno všechno, tady jenom zhrnu to, že opravdu budoucnost těžby, té ekonomické prvku vzácných zemin je v Ázii, v Africe a v Grónsku. Já se obávám, že prostě nikde jinde skutečně nemáme šanci. To, co by ještě mohlo malinko konkurovat víc Číně, by mohly být africký reziduální jíly. Těží se tam na dvou místech aktuálně, ale jsou to politicky extrémně nestabilní místa. Jedno z nich je v Kongu, v Burkina Faso, a druhé máme vlastně v Středoafrické republice, ale budoucnost je i na pár dalších místech. A tam i přes tu politickou nestabilitu by mohla být budoucnost aspoň části produkce těžkých prvků vzácných zemin pro Evropu. Ale není to s jistotou. Můžete tam investovat obrovské miliardy korun a za 5 let bude převrat, tak jak to v řadě afrických zemí vidíme i dnes, tak veškerá investice bude zmařena. Proto se prostě stává, nebo vidíme to, ti, kdo v tom pracují, vidí, že odchází investoři z Afriky. Prostě z toho mají obrovskou obavu. V podstatě neznám, kromě ložisek zlata a diamantu, a pardon, jednoho uranu ložiska, tak neznám ložiska, kdyby investovali nadnárodní firmy v Africe. Všichni, co to zkusili, rychle odešli nebo utekli. To je určitě případ. Dobrá. Tady potom je takový ještě povídání v druhé části o tom georadaru, tím vás teď nebudu trápit. Ale tohle je budoucnost. Tohle je teda realita v Mongolsku po 5 letech příprav. Tak. Já se to pojďme trošku podrobněji. Řekněme, kde jste skončil, a to znamená v Grónsku. Popište nám prosím to ložisko a dostupnost rudy. Jak je dostupná? To jsou velmi dobrý dotazy. Řekl bych, že dotazy doloženě na tělo. Já bych o nich neměl úplně mluvit. Protože to investorem je Američan, respektive multimiliardář dolary. A jeho přání, abych o tom nemluvil veřejně. Realitou je, že budoucnost tam je obrovská. Problém je jeden, že se dá těžit lehce jenom 3 měsíce v roce. Obtížně je ještě 1 měsíc před a 1 měsíc po. Tam je opravdu jenom příjemné léto.
20 stupňů plus minus denně, jako přes den teploty noční 12-14 stupňů. Ale 6 měsíců v roce se těžit prakticky nedá. Musela by to být podzemní těžba. A to bude ten challenge, to bude ta velká výzva, jestli to technologicky je zvládnutelné. A samotné zpracování by muselo probíhat někde úplně jinde, předpokládáte skvěle. Bude se vozit koncentrát těch minerálů, posledcích, prvky vzácných zemí na 99% do lity. Do lity. Lidově se dostracovat do stínu. Sovětský svaz Otecka, co to připravil, budoval a tím, že to ztratil, tak prostě je tam možnost přímo zde v Evropě. A je to děláno na tento typ produkt. Já se na to ptám z toho důvodu, že jedna věc je mít základní hru, druhá věc dostat se ale reálně těm výsledkům a té potenciálně přidané hodnotě. Tedy Evropa by mohla mít pod kontrolou všechny kroky, které jsou v tomhle světě s výjimkou americké investice. No, to je dobrý dotaz a to je zase dotaz na tělo. Ale realitou je, že je to opravdu projekt USA-EU. Je to předjednaný vlastně jako Dánsko Amerika a v podstatě by to mělo být půl. Mělo by to být opravdu o tom, že většinu peněz na začátku investuje Amerika, respektive konkrétní investoři, ale v druhé části, když se spustí těžba, tak by to mělo být financováno Evropskou unii a americký investor vlastně má 100%. Když se budete chtít na cokoliv zeptat, tak jenom dejte vědět. Pojďte. Já jsem si dva slidy zpátky všiml, že v tom grafu byl zmíněný Olympic Dam. Ten taky vlastní Čína. Olympic Dam nevlastní Čína, to je dobrý dotaz, řekl bych velmi dobrý dotaz, ale Olympic Dam aktuálně posílá všechnu surovinu, ostatně jako od začátku na zpracování do Číny. A to je ten problém. Tam, kde to nepatří Číně, tak stejně to posílá se na zpracování do Číny. Bohužel u nás prostě je na západě obrovská obava z radioaktivity a všechny ty rudy obsahují buď to thorium nebo uran. Olympic Dam se těží na uran, to je ložisko uranu. Takže i ty vzácné zeminové rudy obsahují obrovský procenta uranu. A ten z toho umí a je ochotná odseparovat pouze Čína. To je jenom, že to zpracovali. Není taková ta vysoká koncentrace, kterou bychom potřebovali u Olympic Dam. U Olympic Dam je ještě další věc, že to ložisko je sice velké ložisko uranu, ale malé ložisko vzácných zemí. Malý podíl. Těží se z žile, které jsou 4 žilky, velké asi 5 cm v průměru. Fakt strašně málo. Byla tam část zvětralinová, tu zvětralinovou už odtěžili a teďka prostě zbytek se těží jako relativně ta ruda bohatá, ale z něčeho strašně malinký. A já vždycky říkám, že je to Evropu důležitý součástí plně jenom pár procent něčeho obrovského, než mít 100% kontrolu nad něčím strašně malým. Další dotaz jste měl ještě na hozbicí. Já jsem chtěl doplnit, že oni to stěží jako byproduct, protože je to uranový ložisko. Je to tak. Tím se to zlevní, protože to je jenom byproduct, prostě se odseparuje de facto téměř, bych řekl, ručně, respektive bagrem. Ty žilky se odseparují prostě na stranu, ušlo se v kontejnerech naložený právě ručně. Okamžiku, pardon, pojďte. Rozumím. Ona tam vedeně pracuje a velmi dobrá známá kolegyně Dalina a mám k tomu docela hodně informací. To ložisko je samozřejmě velké. Ty vzácné zeminy jsou ale vázané na apatit a to je problém. Řeknu to takto, jsou bohatší ložiska, která jsou na polském poloostrově hned vedle, opravdu, co by kamenem dohodil, jsou milionkrát větší objemově a v podstatě do dneška je nikdo neuchopil a netěží na prvky vzácných zemí. Ten apatit tam obsahuje 0,7% prvků vzácných zemí. A v podstatě si to můžete představit jako plochu 13x40 km, která je tvořena monominerálním apatitem. Tady s touhle, řekněme, až rudonosnou, jako rudonosnou varietou. On tam je i beritolit v malé míře, ale to je jako silikátový, řekněme směř silikátový koncový šel. A z toho apatitu by to šlo ekonomicky udělat. Ale i přesto to doteď nikdo nedokázal a těží se jediný vzácný zemí tam na lovozeru, jo, na vlastně zloparit, zloparitový rudy.
ale ty představují aktuálně a poslední 10 let jenom 1% prvků vzácných zemí, co se vytěží na planetě. Já už se zeptám, nevím, jestli jste to zmiňoval, co to je za ty apatity? Ty jsou chlor, flor nebo hydroxid? Konkrétně tohle jsou flor apatity. Je to horší, přesně tak. A oni takovýhle fluorapatitový ložiska, kde v tom apatitu může být i výrazně víc vzácných zemin, jsou rozšířena. Je to teď opravdu spousta článků, věnují se tomu tým z Austrálie, ale zásadní je, že opravdu my je neumíme ty apatity ekonomicky rozložit. A ten problém se netýká jenom apatity. Ten problém se týká alanitu, protože spousta nádherných článků jsou obrovský, prostě spousty neakumulovaných minerál, epidotové skupiny, třeba dominanci právě alanitu, těch prvků vzácných zemin jsou tam kubatury. Opravdu na planetě minimálně 8 ložiscí, které by dokázaly sytit celosvětový trh po dobu 100 let. Ale nedovedeme to. Jo, publikovali to Japonci, byli velmi blízko, ale nedokázali to. V poloprovozu už se neprokázali testy, které probíhaly v malém množství laboratorií. A to je další problém, protože my jsme vlastně daleko technologicky ve všem, ale jsme pořád strašně, bych řekl, málo inovativní a málo se investuje tady do toho, čemu se říká vždycky mineral processing a v podstatě do toho úpravnictví. Je obrovské investice do vyhledávacího průzkumu, málo peněz jde do úprav rud a aby se vyzkoušeli v poloprovozu. Ten stejný problém máme opravdu my s lithium. A budeme ho mít. Jinými slovy najdeme, ale dokážeme to bezprostředně. Přesně tak. Já na to chci dávat, já jsem technolog, jo. Já to vidím přesně úplně jako s naším litiem. Prostě to není problém biologický, to je problém technologický. Technologický úpravy, ne, že bychom to neuměli, začínáme i v zácví zeminy získávat nějaký koncentráty, z, řekněme, z našich a afrických zdrojů, já teda co dělám. A vypadá to nadějně, ale prostě my to neumíme potom dát prodat. Máme patenty třeba a neumíme to dát prodat. Typickým příkladem je právě litium, jenom opravdu na to navážu. Tady jsou vynikající metodiky, patenty na zpracování lidné stýky. To je to nejtěžší, co vůbec může být, co se týká litia, protože mnohem jednodušší je sporu, jsou tady ještě jednodušší rudy, ale místo, aby se využilo to, co je opravdu vyvinuto v místě, tak v tomhle případě opravdu i Geomet a ČES plánuje využít technologii z Austrálie, ještě ji kombinovat s německou technologií a v ten moment se dostávají na ten tenký led. A naše technologie je prakticky otestovaná? Je výrazně otestovaná. Tady jsou tři týmy základní, z nich dva jsou silné, tady vlastně kolega by nám to mohl říct mnohem víc, ale i tady v Praze je vyvinutá metodika, máme vy jste vyvinul. Máme čtyři patenty v České geologické službě jako alternativní metodu k německé technologii a australské. Můžu říct, že teda Němci jsou na tom líp technologicky ještě australné, protože hlavní zásada je nespracovat celou horninu přes 2 miliardy, ale koncentrát, to samý vzácí zem, to samý litium, všechno. Zmenšit tu velkou hladinu na menší a tu potom zpracovat. Neřešit velký problém, ale menší a udělat pořád. Nesemlit všechno a pak se získávat, to jako kdybych já jsem kalinář, jo. Kdybych já ten kalinář surovej zrov země a pak tu slídu a další věci z toho chtěl získat, to jsou blbosti. Prostě. Myslím si, že to je technologicky ta technologie protinožců nedomyšlená, spoustu a ekologicky špatná. Navíc ekonomicky špatná. Vozit odpady na velké vzdálenosti, to jsou prostě... Naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím. A ten stejný problém je opravdu i u tady zpracování těch minerálů v zácných zemí. My se dostáváme vlastně ke stejným problémům. I lítná slída u nás obsahuje fluor, a ne málo, řekněme, nějakých 5 až 7%. To stejný fluorkarbonáty v zácných zemí obsahují fluor. Fluor se nemůže prostě ta surovina žíjat za vyšších teplot. Do 800 stupňů maximálně. My teda máme v té slidě asi 10% cyanidu, ale máme tam topaz, který má 17. Máme tam fluory a ta slída lítná je mrcha, protože ona váže tyhle ty minerály na svůj povrch. Takže se stane to, že když se to zpracovává, technologicky třeba v Čiškovicích řeknu, tak mají třeba 9% fluoru. A když se mu udělá odlučovače, tak ten fluor projedu do luftu a ty lidi to budou dýchat. A nejenom lidi, ale i přírodu. To může představovat druhý problém kalamity Krušných hor, kdy opravdu ten fluor může spálit všechno 50 km po směru větru, kde bude foukat. Ten fluor je super jedovatý plyn. My jsme v 80. letech zavedli měření fluoru v surovinách, protože v rakovník, když dělal
výrobu okolačení dlažby, najednou zjistil, že jim žloutnou stromy. Takže my jsme začali v surovinách měřit fluor ve všech, jo, prostě jak silikátový, tak všechny. A vlastně tady tomu fluoru jsme se věnovali cidvalitu, to je 500 až 800 stupňů, že si ho měl v topazu při vyšších teplotách a prostě pokud nebudou odločovače, tak to je špatně. Dál ty metody, které jsou založeny na tom, že se použije energetický sádrovec, odsiřování, tak se zapomíná, že on teda sorbuje arzen, protože takové věci, a když se zahřeje na 900 stupňů, tak to bude zase doufu pro ty lidi. No. Když se vrátím k tomu Švédsku, které jste zmiňoval, tak nebuďte překvapení, pokud v českém mediálním prostoru se v následujících měsících, a zdůrazňuji i to českém, o tom ložisku najednou objeví víc informací. Je snaha tohle téma do českého mediálního prostoru dostat? Je snaha tohleto téma tady řešit přímo z těch, kteří stojí právě za tímhletím ložiskem? Ta snaha je poměrně výrazná a jsou poměrně aktivní v tom, aby se o tom tady mluvilo i v této konotaci. Teď se nebavíme čistě, bavíme se spíš o vzácných kovech jako takových. To je to, co se tady s vysokou pravděpodobností bude v následujících měsících častěji objevovat než doteď. To je jenom ze své zkušenosti, té, řekněme, mediální oblasti. Ale já se chci ještě k tomuhle tomu vrátit z hlediska k tomu Grónsku. V Litvě všechno tohle vyřešené. V Litvě je všechno vyřešené. Tam v podstatě opravdu je to o tom, kdo vést koncentrát a dá se rovnou upravovat plyn. Tam je opravdu provoz, který je obrovský, jenom speciální tuhle rodu připraven a je to o tom dokázat jenom vytěžit a ten koncentrát přivést. Když Čína skupuje a v tuhle chvíli se vezmeme variantu na šťastné ložisko, nějakým způsobem už víme, že rentabilní Čína skupuje. Za kolik skupuje? Jde mi o to, jaká je ta investice, a teď se neptám na konkrétní číslo, ale jde mi o to, že ten argument pro politika je zaplatí tohle, nebo zaplatí v budoucnu tohle. O jakých investicích se tady bavíme v okamžiku, kdy nekupujeme už vytěžený důl, byť byl největší na světě, po 20 let, pokud si bavíme o Kalifornii. O jakých investicích se tady bavíme? No, řeknu to takto. V obecné rovině prozkoumat jakýkoliv ložisko prvků vzácných zemin, řekněme, dostatečně, aby se dalo říct, musíte propočítat zásoby. A ono těch zásob existuje několik stupňů prozkoumanosti, které nebudu vás tady trápit. Ale abychom se posunuli u středně velkého ložiska do času, kdy můžeme říct, že opravdu to ložisko je ekonomické, tak se musí investovat něco mezi 5 až 40 miliony dolarů. Když víte, že to ložisko tam je, nehledáte ho někde dálko, když už víte, že tam existuje endus, přesunujete. Nějaká, dejme tomu, když to přeženu miliardy korun? Do miliardy korun určitě. Když to tam trochu přeženu? Ne, do miliardy korun bez problémů. A když se kupuje hotový, připravený těžící dům, jaká se tam pohybuje hodnota, které se volí? Volíme se o stovkách miliard? Takhle se to nedá úplně říct, všechno vychází opravdu z hodnoty toho dolu. A vy ho nekupujete samozřejmě jako za hodnotu té suroviny, co se tam nachází. Ten, kdo to koupí, potřebuje vytvořit zisk a tak dál. Takže by osobní názor je, že kupujete tak za 4 až 6% reálné hodnoty té suroviny. To znamená, že tady bavíme o ne tak obrovských investicích, jako byla cesta na měsíc. To rozhodně. Se prostě nebavíme. Ale bavíme se o strategické investici, která nás bude zajímat na desítky let dopředu. Na desítky až 100 let. Určitě. Zatím to není překonané, zatím neexistuje. Lithium začíná být pomalu lehce překonané. Ten problém lithia vyřeší solánky, mořská voda a tak dále. Možná manga, dokonce. Možná i manga a další prostě komodity, které dneska, na kterých jede zelená energie v budoucnosti. Ale v případě vzácných zemin se doufám tvrdit, že i když existuje spousta náhražek, které má dneska do některých z nich náhrady, tak jsou věci, které jsou nenahraditelné. To je zejména neodym, dysprozium, samohařím. To nebudeme schopni v dohle době napravit. To jsem se chtěl právě trochu zeptat, jo, aby to nedopadlo jako s tím litiem, protože pokud by se tam v Grónsku mělo něco otevřít, tak všichni víme, že otevřít ložisko ještě v takovýhle jako vzdálený destinaci, tak to bude tak 20 let, že jo? Víme to 15-20 let, to je tak do otevření ložiska. A aby to nedopadlo jako s litiem, že teďka už je pozdě, jo? Že jak jste říkal, i vy za 5, za 10 let už prostě nemá smysl těžit takové litium. A dneska víme, že i třeba Apple nebo takhle už jako umí recyklovat, nebo mají ty recykláty z 25% těch lehkých prvků, už je z recyklací.
jestli třeba jako je to vůbec cesta, kdy se vydat. Určitě recyklace je jedna z možných cest, jak ušetřit prostě náklady a zdroje do budoucna. Ale třeba zrovna recyklace v případě litia je téměř neřešitelná. Rozhodně zatím s našimi technologickými možnostmi a to taky nikdo neřeší, že ty baterie neumí do dneška nikdo ekonomicky zrecyklovat. Umíme je všichni zapálit. Jo. Když ta baterie kdekoliv napraskne, tak začne hořet. A už ho nikdo neuhasí. Můžete ji hodit do vody, můžete ji hodit do přehrady a hoří dál. Já musím říct, že jsem optimista na rozdíl od tebe. V českých podmínkách, ale sázím na to, že hlavní produkt musí být ten silikát, třeba sodný živec, který my tady nemáme, už je kritická surovina, dovážíme a k tomu bude 5 až 10% vzácných zrn. Já jsem dříve byl taky optimista, ale je to přesně o tom, co jsme tady teďka řekli. To okno je vždycky otevřené jenom na nějaký krátký čas a to okno se zase začne zavírat. Teď už se nám pomoc začíná zavírat pro litium. To je prostě realita. Rozhlasný zeměný ho máme otevřený, teď, ale jeho nedostatek. Nekontroluje ho, ten obchod nekontroluje nikdo na světě, kromě Číny. Čína kontroluje, to se taky neříká, ale zhruba 35%, kterou se vlastně zeměná, je černý trh. A kontroluje ho Čína dneska už, ještě ale před 5 lety ten černý trh kontrolovalo Japonsko. To taky nikdo neřekne na hlas. Jo, tady je spousta politicky, řekněme, obtížně řešitelných úkolů. Nikdo to neřekne, že celá jihovýchodní Asie těží nejenom na území Číny, ale právě na území Vietnamu, Barmy, Laosu, Kambodži, ty prvky vzácných zemí. Oni se všechny vykážou ty, z těch jihů, ty těžké. Oni se všechny vykážou za Čínu, protože Čína je jako v ceně v úvozovkách misky rýže. Ale dřív to mělo Japonsko. Japonsko opravdu nedokázal se s Čínou domluvit a Toyota Motors a tak dál potřebovali obrovský kvanta právě prvků vzácných zemí. A neměli prostě investovat do černého trhu, aby té Číně něco málo dokázali vytrhnout. Jinak zemí Číny. A proč je potom problém jít tu standardní cestou, pokud to ložisko má tendence? Ten problém není. Problém je vždycky spíš politický a v praktické rovině jenom v tom, že Čína prostě má tak skvělý vyjednávání, že si prostě koupí těch 51% té licence. A v ten moment ona je ten dominantní hráč, který rozhoduje, jestli to ložisko se vůbec bude. Nejenom těžit, ale jestli na něm bude pokračovat ten průzkum, který ho dovede do stádia, že se těžit může začít. To se asi chtěl zaměřit do politiky, ale to je taky zajímavé, protože to patří samozřejmě mezi kritické suroviny, že jo, daný Evropskou komisí nebo ty evropský nějaký ty, jestli jako se nedá embargo na to, že bude zákaz prodeje akcí, aby to právě nemohla jakoby překoupit ta Čína, aby si to neskoupila. Že by to byl strategický podnik, Případně, jestli třeba, nebo jestli by se dalo jednat na Evropské unii, že by se to těžilo jako pod Evropskou unii, že by prostě každý stát třeba nějak zaplatil něco a dali by se prostě o to peníze a vlastně by to těžila Evropská unie. Tak daleko nedobrý, to se musí zeptat politiku, to se omlouvám, prostě tady bych hovořil za lidi, kteří o tom rozhodují, nebo můžou rozhodnout, ale já jako z pozice geologa, ještě to nikdy nikdo takhle neuchopil a nenavím. Já o tom nevím, přímo. A když se bavíme o tom, jak do toho pravdu vstupuje stát, Čína má na to nějakým způsobem myšlení, každá firma v komunistické Číně je a musel to stát, ale tam má na to nějakým způsobem myšlení prostor, nebo Američané, jak to dělají? Mají na to vyčlenou agenturu, mají na to specificky nějak třeba upravenou firmu, která smí jenom konkrétní věci, které jsou na tohle nastavené? Já bych řekl, že v Číně mají regulaci opravdu, co se týká vzácného, nebo prvku vzácných zemí a strategických surovin, perfektně prošláplou, mají opravdu strategie skvělý. Nikdo jiný na světě to pravda nemá snad s výjimkou Japonska. A troufám si tvrdit, že opravdu my hrajeme ty vedlejší housle, nebo úplně jsme jako kdyby blind, slepí a nevidíme tu realitu. Nejsme ochotní si ho připustit, že dneska Evropa a Amerika hrají druhý housle a jsou úplně na vedlejší koleji. My opravdu nejsme ti, kdo indikují cenu těch surovin, my nejsme ti, kdo s ní může jednoduše obchodovat, my nemůžeme bez svolení Číny ani koupit. Japonsko tu surovinu taky neprodává, jenom skupuje. To znamená, že Čína i potom nastavuje cenu jako takovou. Může se chovat v podstatě jako OPEC. Tak to skutečně, to je realita. Ona nejenom, že může, ona i nastavuje. Pojďme k
Já bych chtěl připomenout informaci asi 3 dny starou, že Čína zastavuje dovoz grafitu jako významný kritický surovina pro baterie třeba. Vlastně důležitý jako litium nebo další prvky. Zastavuje grafitová velmoc, ale když jste schopni si ani podržet funkční doly, jenom je třeba na chvíli, řekněme, na nějakou 10-20 let udržet prostě ve stavu rozpádanosti, ale prostě jsme je opustili, ty suroviny. To je náš problém a problém Evropy. Byl tady tak obrovský tlak na zelenou politiku a v podstatě všechno, co představovala těžba, bylo o odpadech a o ničem, co bylo nežádoucí, speciálně po pánu železné opony. Ale zatímco my jsme se chovali papežtěji než papež a zavřeli jsme fakt téměř všechno. U nás není otevřený jediný ani lom na kámen za poslední 33 let, nově, že by se otevřelo nový ložisko. Tak si vemte Německo. Německo bez problémů těží polymetaly a řekl bych, mají v tom pořádek na rozdíl od nás, ale nemají problém těžit vlastně suroviny, které nepotřebují a dotovat. To stejné je v Alpách. Málo kdo by si představil, že ve výšce 2000 metrů nad mořem máme v podstatě velkou hlubiny, nechci říkat, že do 2 km, ale nebude to daleko od té hloubky 2 km a opět polymetaly. PBZN i Rakousko si to dotuje. V podstatě jakákoliv surovina, která by potenciálně mohla být v horizontu příštích 40-50 let žádaná, tak je dál produkována, i když se třeba hromadí a nejde na trh, ale je ten důl udržován v chodu, aby když bude poptávka, aby se najelo naplnit provoz. U nás takhle úplně nesmyslně se zavřely ložiska uranu na spoustě míst. A ukazuje se, že ten uran, i když nebude na věky tady, nebo se hraje ještě důležitou roli. Ale takhle bych mohl pokračovat těch ložisek u nás. Mohl bych jít směr zlato, mohl bych jít směr opravdu ve finále i ty prvky vzácných zemin. Ono v Poliši je prvku vzácných zemin, že by zazásobovali polovinu Evropy na příštích 50 let, ale muselo by se chtít. A je to v Poliši a je tam spousta environmentálních problémů. Místní lidi mají vlastně špatný pocit z toho, co tam provedli Sověti, když tam ložili uran. Jsme v české přírodě máme. Představte si zvoření nejkvalitnější čisté pitné vody a vy do ní navrtáte, teď nechci lhát, ale několik tisíc vrtů a do nich ženete prostě, ano, kyselinu s křovou, ale tam podle mě to bylo ještě namíchané s dalšíma kyselinama, aby to mělo účinek. A v podstatě nejenom, že vytáhnete uran, ale vy před sebou ženete i řekněme určitou část té vody těch roztoků do té pitné zvodně a lidi místní. Z toho mají prostě strach. Ti, když uslyší, že se tam má něco těžit a že se to bude těžit tady v těch uranem bohatých vrstvách, protože to je v konkrétním souvrství, v konkrétní vrstvě uloženo. Prostě nedovedu si to představit v České republice, že by dali lidi svolení. V Německu s novým dolem nedají svolení už nikdy, ale udržují si aspoň ty staré. My jsme měli desítky dolů, které jsme zavřeli. To znamená, že ne ekonomická, ale strategická otázka. Strategická si budou strategickou otázku jako otázku svojí bezpečnosti. Přesně. Jak politická, tak výsledku je ekonomické. Protože pro celou budu může být pozitivní ekonomická část. A v okamžiku, kdy si řekneme, dobře, to je česká realita, nic se tady neotevře nový důl, můžeme a máme tu příležitost využít v tom dalším kroku být součástí toho zpracovatelské. Já si myslím, že pro ostatní země dneska ne. Upřímně řeknu prostě, co si myslím, že aby se Česká republika do něčeho zapojila, tak to udělá jediný nějaký silný ekonomický soukromý subjekt, ale určitě ne stát. Pokud stát něco bude schopný uchopit, a já bych to opravdu přál České republice, tak to může být to litium. Ale nesmí váhat, musí mít k tomu kvalitní nejenom studie, protože papír snese všechno. Potřebuje kvalitní týmy lidí. A ne se spolehnout prostě na pár lidí, co mají startup z Austrálie, kteří prostě to mají jako investoři. Oni chtějí vydělat. Oni to nedělají proto, aby vydělal český stát nebo ČES. Přesně. Jo, to je zásadní asi problém, který tady dneska nastal, ale nikdo tomu vlastně do detailu nerozumí. Z těch lidí, co o tom mluví, tím se nechci nikoho dotknout, na ČES, nikoho, na Geometu. Ale ti, co to prezentují ve zprávách, tak říkají, že mají všechno zpracované, ale nic neukázali, opakovaně. To je zase odborná komunita. Jenom k dezinformaci odborná komunita nemá žádný přístup k solidním informacím a já si myslím, že tak, jak je to teďka vedený, tak ten projekt je odsouzený k záhubě. Že se ani nerozběhne. Že se nerozběhne.
že je to otázka několika let, kdy prostě to bude fluktuovat, bude se něco slibovat, něco zkoumat, tam se udělá studie proveditelnosti, tam se udělá něco, no ale ve finále nikdo do dneška neřeší ani ten follow-up. Na to je, nikdo, žádná environmentální agentura by nedala svolení, bez toho aniž by byl vyřešený flor, a když tu slídu poženete vlastně v tom zpracování na žeh 850 stupňů, tak jste na víc než 50 stupňů výš, než uvolníte ten flor. To znamená, je 100% jistota, že ten flor se uvolní. To není v žádné studii nikdy diskutovaný a řečeno. Jinými slovy, co máme tady v České republice čekat, jsou vlny zmínek před volbami, to znamená za necelé dva roky by byl jiným téma. My se znovu dozvíme tady z vašeho úhlu pohledu, že se něco bude testovat, uděláme studii proveditelnosti, ale reálně se neudělá ani v dalších volebních obdobích nic a my se dostaneme do situace, kdy lidem už nebude to horké zboží, to znamená, že se nestane v dělání výsledku vůbec nic. Přesně tak. Okay. To je mé očekávání. S tím cínovcem to není zase tak jednoduchý, protože to tam není samo. Máme tam cín, wolfram, zirconium, tantal a tak dále, takže suma tady těch doprovodných věcí je víc, než suma výbranu za litium. Přesně. A litium bez těch doprovodných surovin se tam těžit nedá už teď. A zase ty doprovodní suroviny bez litium se taky nevyplatí. Takže... Tady jsou dokonce zákony, které říkají to, co tady nám vlastně naznačuje Ondřej Jaroš. Tady ze zákona musíte využít všechny ty suroviny. Ale oni se vůbec neplánují využít v těch jejich studiích. A to je ten zásadní problém taky. Jak doplnit ten wolframit, jo? Tak wolfram je ten líp zmagnetizovatelný než cinvaldoch. A když to budou dělat magnetickou separací, kterou se zabývám 40 let, tak to strhnou a bude na tom báně. Červenou báně bude wolframit a bude do odpadu. To je jedna z takových malých těch. A už jenom tohle z toho poručit dalším o tom. A s tím je taky problém. No. Hodně to bylo s manganem ve Chvaleticích. Mangana byla v 50. letech, když se tam těžil, který taky silný svěl, taky nebyla zpracovatelná a teďka se ta halda otvírá, nebo v nějakých 70. letech, takže pokud se to vrází v tom cínovci na haldu, tak jako časem vlastně to bude konzerva, která se zase po několika desítkách let pravděpodobně odevře. Ale jde o to, jak je to drahý vytěžit teď a jak to drahý bude potom. Protože teď by to bylo na začátku mnohem jednodušší a ekonomičtější, než když prostě se ta ruda vlastně znehodnotí. Nejjednodušší je nastavit správný postup a jít prostě, řekněme, od toho, co je nejsnáš separovatelný, k tomu, co je nejobtížněji separovatelný. Pokud vím, že když vyseparuju všechno, tak jsou v plusu, flácnu teďka hypoteticky 5 miliard korun, tak má smysl se na to soustředit. Neřešit, že odseparuji jenom litium a možná budu v plusu 2 miliardy. Jo, rozumíte, co chci říct. Jde o to prostě dát si s tím tu práci. Tady je zásadní problém, že dneska opravdu oni jedou směr, bych řekl, čistý populismus. A tady se opravdu všichni soustředí na přísliby, ale ne na data. Nic není podložený data. To je problém našeho českého lithia. Ten problém stejný byl, když tady byla první kauza. A v závislosti tedy na to ještě na další prvky, protože se to netýká na lithia. A ty máme pěkně všechny. Je tady x strategických komodit, které jsou prostě využitelné. Doprovodní suroviny, že jo, topaz, jednou se z toho udělá hliník třeba vyrábět. Může se dostat. Fluorid, vápené potřeba na kyselofluorovodíkovou. Je to tam všechno. Tohle. A my zatím hlavně nevíme, co budeme v případě potřebovat a co dokážeme ještě následujících 10 let z toho dobit. To asi ta technologie půjde každopádně do předměnou, že víme, kudy to přesně půjde. Ale když vezmu jednu, kterou známe, vy jste zmiňoval ten český dorad. Kolik se jich na světě prodá? Kolik je využitelných a kolik je využitelných? Podle mě se jich zase tak moc neprodá. Je to dáno tím, že my Češi umíme věci vyrobit, umíme je perfektně nastavit, ale neumíme to dobře prodat. Takže já sám jsem s tím trošku pomáhal a opakovaně jsme vlastně té firmě za to, že jsme to mohli využívat, dělali reklamu, protože tam byli přizváni lidi z celého světa. Vznikly o tom videa, vznikly o tom prostě nejrůznější zprávy. A věřím tomu, že se prodají jednotky tomu georadaru za rok. Ale nejsou to nějaké vysoké čísla, protože ten svět se o tom často ani nedoví. Tak je to se spoustou vynikajících věcí, co Češi vynaleznou, anebo řekněme vylepší. Vy máte připravenou ještě prezentaci, která nás vezdoří ještě jednu, ale nejsou si jisté, kolik na to máme času. Myslíme? Tak ji otevřeme a my ještě budeme dostavovat v průběhu toho. Lidi se rovnou ptejte na to, co vás zaujíme v průběhu té prezentace.
A podíváme se na to podrobně, protože tady jsme se podívali na to, co se ekonomicky vyplatí, už potom fakticky doslova do písmene vytěžit a hlavně využít. A to i z hlediska toho, jaké jsou možnosti využití těchto prvků v praktickém životě. Díváme se na to a půjdeme postupně a rovnou se můžeme bavit o těch jednotlivých částech. Takže budeme začínat tím, kde jsou možná využití, ale pak jsme celkem prošli, tak myslím, že je to jednoznačné. Ale spíš se pojďme podívat na ta hodnocení toho, kdy je samotný krok efektivní a kdy ne. A co nás v tuhle chvíli může posunout dopředu. Především v tom v České republice. Ať jsme pozitivní a najdeme nějaký další krok, který se dá udělat. Ještě mě dejte chvíli, ono se to načítá. A mně přijde, že se kousl počítač. Jo, teď se kousnul. Což znamená, že ho asi necháme chvilku, jestli něco provede. A nebo se ho pokusíme, jak se říká hezky česky, have you tried turning it off and on again? Což je nejlepší elektrické rozhodnutí, které člověk může udělat. Ale my začneme tím využitím. Vy jste zmiňoval ty možnosti, které teď jsou. Elektronika, a magnetické součástky, magnetické prvky, samozřejmě ale využití třeba i zemědělství, což je ten čínské kroky směrem k hnojivu. Co dalšího? Jaké jsou další v tuhle chvíli využívané a do budoucna potenciální možnosti a pomoci? Těch aplikací je obrovské množství. Dám jeden příklad za všechny, jenom abyste si představili, jak je to široký pole. Zatímco v celém světě na inovacích založených na prvcích vzácných zemin pracuje přibližně 25 000 lidí, kteří jsou, řekněme, z té skupiny zpracování suroviny až po konkrétní aplikaci té suroviny, tak v Baltou, což je hlavní město vnitřního Mongolska provincie, na tom stejném pracuje už 20 let 50 000 lidí. Proto je Čína tak daleko, kde je. Drtivá většina všech patentů a využití pochází dneska z Číny. Jo, to je důležité prostě jenom na začátek zmínit. Baltou má největší vývojový ústaví prostě, řekněme, 50 000 lidí v několika milionovém městě je plně závislý na prvcích vzácných zemin. Jo? Je to místo, kde se předpokládá, že se narodil Čingis Khan. Jinak to využití. Udali jsme tu řadu věcí tady. Udali spoustu věcí od Zlaté hory do Číny. A když půjdeme prostě do větších detailů, já už jsem to dopoledne naznačil, tady to není jenom o tom, kolik toho můžeme využít a v jakých všech směrech to používáme, ale i o kubatuře. Ta kubatura je strašně důležitá, nebo objem. Já už jsem to řekl dopoledne, tady to zaznělo, že jeden elektromagnet pro běžnou velkou větrovou elektrárnu, jaké se plánují u nás, jaké jsou tady v centrální Evropě, tak vlastně nese ten rotor nese magnet, který váží 3000 kg, 3 tuny. A to je disproziový, neodymový nebo samariový rotor. Jo. Cena je odlišná, je to o tom, taky, jak je účinný ten vlastně magnet, který drží rotor v nevolným pohybu, nikde nic netře a je to dokonalý přenos energie. K tomu, abyste ho vyrobili, potřebujete tisícinásobně víc té suroviny. A to je to, co Evropa vlastně neřeší. My řešíme často kvalitu, ale neřešíme potřebnou kvantitu. Čína, Indie, Rusko, ale vlastně i jiný země rozvojový, to mají přesně naopak. Řeší kvantitu a přebijou tím, počítají s tím, že tím přebijí kvalitu. Jediná Čína, i když částečně Indie už dnes, ale hlavně Čína, pochopila, že je potřeba tohle kombinovat. My v Evropě to kombinovat zatím nechceme a neumíme. A aby to bylo jedno úplně funkční, tak potřebujeme opravdu ložisko, který bude schopno vyprodukovat, řekněme, 120 milionů tun toho koncentrátu. To je tak obrovská kubatura. Ročně, mluvíme o roční produkci. To je tak obrovská kubatura, že si to většina lidí tady nedovede úplně jako představit a uchopit to. Jenom to zpracovat. Všichni se děsí, a se znovu vrátím k tomu litiu, zpracování té hromádky, v mých očích, hromádky, vydobitýho materiálu prostě v rámci těžby litia na Cínovci. Většina lidí z toho vůbec nedovede představit. Nemáme na to zařízenou infrastrukturu, a když například, kdyby jsme šli směrem to do Romsko, tak tam není infrastruktura vůbec žádná. Jo? A my neplánujeme. Čína je schopná, nebo byla schopná, za rok postavit 10 000 km dálnic. Kolik postavíme dálnic u nás? Kolik jich postavíme v Evropské unii? Čína byla schopná
postavit za 2,5 roku 10 000 větrných elektráren v poušti Kobi, v té vnitřní provincii, nebo v provincii vnitřního Mongolska. Kolik jich máme v plánu postavit do roku 2030 a kolik jich postavíme? Jo, teď já se omlouvám, že odcházím trošku od těch speciálních aplikací, které jdou nějakým konkrétním směrem, že bychom mohli mluvit o tom, kterou vzácnou zeminu využijeme na co. Ale já pokládám jednu zásadní otázku, kdy se Evropská unie skutečně zamyslí nad prioritami. Protože to je budoucnost Evropské unie. Postavit prioritní plán, a tak jako u nás chybí plánování, třeba dát teďka příklad na úrovni naší vlády, že by vznikl plán, který se všichni budou držet příštích 10-20 let, jenom směr, ne detailní plán. Ale takováhle věc, kromě Green Dealu, vlastně chybí v Evropské unii. Protože my nemáme žádný suroviny. To je důležitý zmínit. A oni v Evropě některá existují, jako ložiska, která by byla použitelná. Myslím si, že Česká republika patří zrovna mezi ty nejbohatší země. I když je tady nejvýznamnější těžba už od doby keltů. Nikde se netěžilo v Evropě víc. Nikde nebylo víc geologicky prozkoumáno a nikde nebylo víc rozpáráno kilometrů, když se vezmete na počet obyvatel nebo kilometrů čtvereční. To je absolutní jistot. I přesto ty ložiska tady jsou a spousta z nich je snadno dostupná. Zazněl grafit, kromě lithia. My jsme byli na druhém, třetím místě celosvětově, když se soutěžilo v těžbě, v produkci grafitu. Celoplanetárně. A takhle jsme byli na černých místech téměř u všech surovin. Pořád nám to máme. Jenom to nemůžeme těžit. Naprostý souhlas. Takže ty ložiska tady jsou. Budoucnost podle mě Evropské unie bude nezaložená na politických, ale praktických rozhodnutích. A to je jediná věc, co může změnit tu trajektorii. Může tedy v tomhle Česká republika udělat třeba to, že se zaměří na to, aby se vůbec mohlo začít těžit na právě efektivnější způsoby těžby, protože to je případně ta cesta. Když na jedné straně mám environmentální dopady, politické dopady, ekonomické dopady, tak abych je mohl dát všechny dohromady, musí se mi to vyplatit. A to i z těch pohledů, které třeba Čína neřeší, která to vezme skrz, tak říkajíc, a nebude řešit, jaké to má environmentální dopady. Přesně tak. Teď jsem to řekl naprosto dokonale. Takhle to musí. My to musíme prakticky uchopit a vzít si příklad z toho, co tam funguje. Protože jinak nejsme konkurenceschopní. Co můžeme vzít? Co můžeme vzít? Teď vezmu tu technologii, kterou by případně mohla Česká republika vytěžit pro to, aby jsme mohli, teď ne metaforicky, ale fyzicky tím. Dám příklad znovu to lithium. Je to strašně jednoduchý. Stát musí být schopný vypsat tender, který nebude založený na nějakých politických prioritách, ale dá vysoutěžit třem subjektům tu studii proveditelnosti, kde bude všechno. Ona může být i rozdělena, ale ty studie se musí někde protnout, najít. Jo. Ale musí tam být všechno, včetně toho upravené. Tady v České republice není problém najít týmy a šikovní lidi, kteří skutečně tomu dají prioritu a do půl roku jsou ty studie proveditelnosti udělané. Za těchto podmínek a těchto podmínek to bude ekonomicky výhodné. A přijdou i s environmentálně nejlepší technologií. Dám příklad, tady by mě kolega mohl určitě jako podpořit. My jsme schopni opravdu tady, dám příklad zase, když ne vy, tak kolega tady vlastně z chemické, jo, ten... Vy jste z České geologické služby, ale druhý tým je tady vlastně z chemické. Ano, Vongu, já to nedokážu vysvětlit. Zrovna dokonce minulej, týden předminulej na přírodní fakultě seminář. A on tam je tak jako naznačoval a říkal, že vlastně oni udělají nějaký technologický postup laboratorium. Dají si patent, dají to do článku, ale už to nikdo nezhodnotí a pak vidí, že to někdo od nich přebral vlastně vykrat z článku a dávají to do provozu. Co je důležité, aby prostě tady lidi, kteří mají vztah ke všemu a mají znalosti, tak dostali šanci do těchto velkých projektů dojít. Aby nezůstávaly ty projekty na čistě politické úrovni nebo v rukou čistě velkého hráče, jako je ČES. Já myslím, že proti ČESu, ČES to musí zastřešit, ale musí tam být lidi, kteří budou schopni protlačit tu vizi, my to chceme těžit prakticky. My to nechceme využít jenom jako politický nástroj,
ale chceme těžit prostě tu rudu, a chceme ji těžit ne za 5 let, ale my chceme těžit za 3 roky. Jo, musí se to vypotřebovat, uchopit tak, abyste z toho vyždímali všechno, co nejrychlejš. Dokud je to k něčemu. Je to k něčemu, protože pokud se bude čekat, tak to bude úplně k ničemu. Bylo to všechno do teďka, co se do toho investovalo a šlo do toho dost peněz z České republiky, naprosto vyhození peníze. Důležitý je, co kolega Hauk teda měl, že má bezodpadovou technologii, i ten balast využije jako strusku do struskoportovacího cementu. Jo, čili nikam nic nedalo, žádný odpady, využije to na místě, v cementáři, což je strašně důležitý na ekonomii. A tohle je další směr v Evropě, který by měl jít bezodpadová technologie. Protože není všechno jenom o tom zeleným, že někde vyprodukují o něco méně CO2, ale pokud u toho vyrobím spoustu odpadů, to taky nikdo nehovoří, ale větrní elektrárny. To je obrovský problém, co se týká odpadů. Nikdo neřeší, co bude za 40 let, a nikdo neřeší, jaká je ekonomická náročnost vyrobit tu větrnou elektrárnu. Jo. Když to je taky, je milion studií, které porovnávají ekonomii, ale i environmentální dopady různých zelených technologií. A zrovna větrní elektrárny u nás, jako v Evropě, nejsou žádná výhra. Chtěl by plnit, prosím. No, co se týče těžby surovin, tak třeba jako u nás už nikdy nebudeme těžit zlato, protože máme zákon, který zakazuje kyanidový uživl a bez toho ty naše ložiska v žádném případě nemůžete ekonomicky těžit. I přesto, že Rasovka Kulín je jeden z nejvýznamnějších producentů kyanidu na světě. Je tady pár věcí, které se bíjí, které jdou úplně kontra, proti. A nemůžeme být konkurenceschopní, když máme ložiska, které jsou i bohatší, co se týká vlastně obsahu toho zlata, ale nemůžeme využít tu technologii, která se využívá všude po světě. Jo? Já nevím, kolik je zemí, ale podle nich není víc než 5, které mají zakázané kyanidové ložení. Není to celé evropské pravidlo? Není. To je čistě české pravidlo. Je to čistě česká legislativa. To je ten problém. Jak velké ložisko, pokud se bavíme teď tady o České republice? V České republice, případně zlata, tak myslím si, že máme zásoby kolem 300 tun do železnice. 300 tun? Kašperský hory. Kašperský hory, to jsou kolem. Zlaté hory. Zlaté hory. A to je tak probíhá i v Rusku. Tak už se objevilo technologie, který teda... Já se na to ptám z jednoho prostého důvodu, že to číslo neznám, otevřeně říkám, proto se ptám na to, jestli je to vlastně tak velké ložisko, či stojí za to, případně lidí touhle technologií, anebo hledat technologii novou, kterou bychom případně to mohli dostat na. Co se týče tady většinou těch tak třeba tomu Krsko, tak tam se to dělí na dva takové jakoby rajony, že to čelina a jeden z těch by se dalo těžit i povrchově, ta další by tam musela být nějak hlubině a muselo by to být tím loužením. A ty zásoby tam jsou, že nějakých 90 tun, 100 tun zlata, což je podle mě jako... Není to nebatelné. Určitě jde to přesně ceně zlaté jako soudu. Jako poměr je to hodně. Petráčková hora má 30 tun, že jo, jako je to zlomově těžitelný. Ono i ve Zlatých horách se teďka našli dvě nové místa, o kterých se vůbec nevědělo a budou prostě ekonomicky zajímavé. Zlatý hory nejsou nic velkýho. Ta ekologická fobie, vlastně, která je v lidu, že jo, a vlastně lidi nevědí, že ten kyanid vlastně není tak škodlivý, vlastně, jak se má, že on se poměrně rychle rozpadává na neškodné produkty. Pokud se s ním dostat zakází, samozřejmě. Abych teda trošku podpořil kolegy z Diama ve Zlatých horách, tak ta kovnatost je samozřejmě vyšší než v Kašperských horách. Ale oni jdou flotačně zatím, ale už se zavádějí, já taky teda zkouším, rozpouštěcí metody, nejdřív oxidace těch sulfidů a pak rozpouštění v jodu a bromu. Jo. Máme solánky, kde máme rozpouštěný jod, brod v přírodní formě. Takže jsou cesty proti jednozrný systémy zlata, který by se nezískal i ekologicky. A ekonomicky? Zároveň ekonomicky, vzhledem k tomu, jak se to ekonomicky nás. Takže to Diamo se tam teď snaží vlastně, se snaží zavádět i ty ekonomické metody. Ale je to s cizím investorem. Já si myslím, že cizí investor není na škodu, protože ten hlídá, aby to mělo praktický dopad. Protože když tam ten cizí investor chybí, tak často ten výsledek prostě není, jak bych to řekl, maximalizovaný.
A zase stejně tak cizí investor to bude dělat jenom do momentu, dokud to dává ekonomický smysl. To je další věc, že my opravdu si neuvědomujeme, že máme velmi často velmi krátké okno na těžbu konkrétních surovin. I to zlato prostě rostlo cenově určitý čas a teďka už nám nikde neroste a už asi neporoste. To všechno, takhle bychom mohli pokračovat, to je stejně, když jsme prodávali zlato z českých rezerv a prodávali jsme ho prostě za nejnižší možnou cenu, aby dneska jsme ho za tu nejvyšší možnost zase kupovali. Jo, rozdíl je více než 3-násobný. Čili to teď snižuje ale svoje zlaté zásoby? Ale poslední dva roky nakupovalo. A furt ta cena je stejná. Chcete otevřít tu prezentaci? Máme 15 minut? Já myslím, že za 15 minut nezpějeme, tam mám 10-15. Že bychom se akorát prostě navnadili, jak bychom z toho nešťastní. Jak by to byl takový trailer, je? Ano, byl by takový trailer. Já můžu dojít nakonec, kde budou ty environmentální problémy. Jo. Já tam měl věci, to taky nikdo opravdu neřekne, ale my bychom jako západ měli uchopit svoji odpovědnost a nenechat už dál přesouvat těžbu z našeho území do nerozvinutých zemí, kde není žádná kontrola environmentálních rizik a znečištění. Protože to všechno se dostává prostě stejně s vodou, tak jak prostě spadne veškerá voda do řek, do moří a ve finále je globalizace a my toho krapa sníme někde z Jihočínského moře. Jo, nebo si to být krab, může to být kreveta, ryba. A stejně sníme to špatný. Jo, to, co si chráníme u nás, tak v celoplanetární měřítku je mnohem víc vlastně problematické, když se to dělá třeba v Číně, nebo v Tajsku, nebo v Kambodži, a tím myslím těžbu. A to i těžbu obyčejného grafitu, který je jinak naprosto čistý, geniální materiál, ale my jsme opravdu, jak jsem to řekl, byli na druhém, třetím místě v těžbě grafitu, nejlepší dlužkový grafit na světě. Ale prostě jsme to zastavili, v momentě se to stoplo a přesunulo se to vlastně do rozvojových zemí. Dám typický příklad, taky jsme to zažili v Tanzánii. Jo, je spousta grafitu z Tanzánie, ale nikdo neřeší to, že obsahuje arzen, že obsahuje zvýšení obsahy germány. A ono potom, když máte jenom obyčejné tužce, tak ji vypíšete, ale prostě ten materiál tady zůstává. Když si vlastně vozíte sem výsledný produkt, který ho často nesplňuje vůbec žádný normy. Kromě dvou asi cest, za prvé nahradit těžbu, to znamená u nás, a nebo za druhé nekupovat výsledky těžby, které nesplňují něco, nemáme jiné pak. Nemáme jiné pak, ale úplně nejlepší je těžit tu nejkvalitnější surovinu, když je tady. A to je prostě realita, že my ji máme. A z těch kritických kovů, který Evropská unie vlastně identifikovala, tak já troufám si tvrdit, že máme v České republice opravdu nejen těch 15 prvků zásadních zemí, ale máme tady nejenom urán, který tam taky zase spadne do té strategické surovy, ale je tady dalších 8, které mají smysl. Všichni budou furt říkat lithium. Další věc, která bude vidět, bude ještě chvíli ten grafit. Mangan a tak dále, ale u nás toho máme mnohem víc. Kde je to pohromadě? Kde se normální člověk může podívat na to, co by Česká republika potažmo, případně zahraniční investor v České republice mohl těžit? To asi pohromadě není nikde, ale nejvíc toho má Česká geologická služba. Můžete se podívat na stránky Geofondu. Pardon, Geofondu? Ano, Venčenka o surovinách České republice nebo jak se to jmenuje. Surovinová politika České republiky. Proč se na to ptám? Protože dokud to není na jednom místě, tak těžko. Asi česká veřejnost řekne, tak tohle mě vlastně taky zajímá, toho bych vlastně taky chtěl. Já se jenom obávám, že českou veřejnost nezajímá, kde to je, ale zajímá i ten praktický výsledek, protože on je všechno opravdu po těch financích. A to by mělo být na to ale navázané. Pokud nemám jedno, nemůžu mít druhé. Pokud nevím, co mám, nemůžu říct, co z toho můžu mít. To máte pravdu. Ale říkám, většinou lidí nezajímá cesta, ale cíl. Jo, a tady musí být definovaný ten cíl. Ten si myslím, že nám chybí, že není definovaný. Vydělat. Jo, může to být jezdit takhle jednoduše, jako Česká republika by měla být silnější a vidět. Jo? Prezidentská kampaň, se mi zdá, když vás neposlouchám. Prezidentská kandidatura, když jste do kamery. Myslím si, že opravdu. Ne, nevím. Povídejte. Můžu, ale to bude o trochu složitější, protože v podstatě Česká republika se pohybuje, včetně teda těžby nerostných surovin, v přeurčeném systému, kdy je víc požadavků, které jsou protichůdný a ta věc nemá v zásadě řešení. Zjednoduším, pokud zůstaneme v Evropské unii a pokud se významně nezmění legislativa Evropské unie,
tak tady žádný velký důl a žádnou velkou úpravu prostě nebude přes. Neprojdeme přes EU, neprojdeme přes integrované povolení, neprojdeme přes individuální povolení, třeba na fluor pro zdroje znečišťování ovzduší, prostě přes to evropský vlak nejde. A pak si tady můžeme malovat v podstatě ukázky, jak by to mohlo fungovat, ale by to mohlo fungovat, kdyby jsme neměli tuhle kouli na noze. Když teď si mýho, tak ty těžební a upravárenský problémy neprojdou přes odpor veřejnosti a odpor veřejnosti nezlomíte, protože Aarhuská úmluva, právo veřejnosti na informace, na vstup do rozhodování a na soudní ochranu, přihlásili jsme se k tomu jako Československo, tedy jako Česká republika potom, přihlásila se k tomu Unie a přesto prostě vlak nejede. Vydáme lidmi i rozhodnutí, tak to skončí u Evropského soudního dvora a tam nepochybně nevyhraje, tak to už je rozkoušený. No, pak už je otázka, kdo všechno, a to může i Česká republika, se snaží tyhle procesy a pravidla změnit. To je zase pořád odpovědět České republiky. Když se Česká republika zbaví práva veta, tak Česká republika bude nahraná ve chvíli, kdy se bude nařízení o EJ nebo nařízení o integrovaném povolení, kdy se bude zpřísňovat nebo měnit, tak bude říkat, nám se to nelíbí, a oni řeknou, aby se na to zvyknete. To už je opravdu hodně něco jiného, když jsme začali, právo veta, to je, to jsme se hodně posunuli od toho, jaké jsou to získa zlata. Upozorňuju, to je prostě ta část prostředí, v kterém funguje, a ty podmínky, které máme plnit a které nám v podstatě blokují některé cesty. Jo, a my jsme součástí tvorby těch podmínek, to už co dokážeme, nebo dokážeme vědět. Ale to můžeme být efektivní, nebo můžeme být neefektivní. Na všech úrovních, to se netýká jako jedné úrovně, to může být na všech. Efektivita nebo neefektivita. Já bych to zakončil, že jsme trošku optimistický, tak co myslíte, že je naše národní bohatství? Není to žádný litium, je to obyčejný kaolin. Příští rok bude 100 let, kdy byl český kaolin z oblasti Karlových Varů v Kodani prohlášen za světový standard kaolin. A to je naše. A to máme a to umíme. To by ale pořád znamenalo, že můžeme mít pořád větší ambice nejenom na to, co před 100 lety jsme prohlásili, ale můžeme jít dál. To nemusí být jenom to. Co je pro vás to pozitivní? Můj osobní názor je, že to lidské je rozum, protože furt je tady převáha, bych řekl, inteligentních lidí, lidí, co jsou schopni se učit, poučit a jít prostě dál i přes překážky a zkusit prostě najít tu cestu. V tomhle já vidím prostě i svůj životní cíl a moje kredy. Prostě nezastavit se před překážkou, protože před překážkou se zastaví jedna slabost a druhá, až když je člověk vystaven nějaké překážce, co nejde jednoduše přeskočit, tak se naplno projeví jeho skutečné vlastnosti. A já vidím kolem sebe spoustu šikovných lidí, kteří mají před sebou neuvěřitelné překážky, jak už finanční, nebo jakýkoliv jiný, a dokázali přes ně prostě přejít. A to si myslím, že je naše obrovská výhoda. Schopnost improvizace a překonání překážky s využitím prostě svých vlastních kapacit. To bych viděl, že je prostě to, co je výjimečný pro Českou republiku, s čím se tady dá pracovat. A na to navážu s vámi, prostě, jak jste řekl, my bychom měli být schopni, bohužel jsme nevyužili v minulé při předsednictví, ale být schopni opravdu na té Evropské unii to aspoň nastolit do toho. Když se vypisoval Horizon 2020, škola mě Mendlovka, tehdy, když jsem byl na Mendlovce, nedala jim korunu, já jsem sedl na letadlo a letěl jsem na ten první meeting Horizon 2020. Bylo nás tam z různých univerzit jenom 46 z celé Evropské unie. A my jsme dali hlavy dohromady s šéfama těch panelů a přišlo se prostě s tématem. Já to téma vymyslel, věděl jsem, že já, když ho budu prosazovat jako mladý klub v roce 2013-14, takže neprojde. Spojil jsem se s konkrétníma lidma prostě v Evropské unii, v té době i s Britama. To téma jsem jim dal, bylo rozpracovaný, vypilovali jsme ho a projekt jsme získali. To stejně bylo extra. První šance. Tady je minimálně 5 lidí, kteří by potvrdili, co řeknu. My ten projekt jsme napsali za 2 týdny. Za 2 týdny jsme napsali extra za 50 milionů. Prostě to je výzva pro Českou republiku podle mě a pro lidi v ní. Mět možnost se zapojit a dokázat vyždímat prostě ze sebe to nejlepší, podat to a uspět. Je někdo, kdo nesouhlasí?
Já vždycky rád končím debaty ve shodě. Teď navrhnu opera Stera a Tastra. To bude tady tým opera, co si bych naštý gedeta. Děkuji mnohokrát za debatu. Já taky děkuju a i za vysokou účast, že jste vydrželi s takovým počtem do konce. Bylo to dlouhý dneska. A děkuji všem účastníkům, že se tak pěkně a aktivně zapojili. A všem za to říct za skvělý dotazy, protože ty dotazy šly opravdu napříč úplně vším. Děkuju. Budu se na vás zase někdy těšit, tak vás uvidím. Díky moc.